Zdarec, my Godvin je tady, jedeme live na streamu na Twitchi, zároveň s tím pro vás záznam na YouTube, přicházejí Vánoce. Jo? A je čas rozmazlovat, je čas rozmazlovat svý blízký, je čas rozmazlovat sebe, je čas rozmazlovat... je ostatní. OK? A my si dneska ukážeme takovouhle malou armádu čtyřikrát. Čtyřikrát squonk, hájent, mtl, slash, jsem tam dl. Čím se můžete nejlíp rozmazit, co nejlepšího mě prošlo rukama a hlavně co nejlepšího já mám jako vape na pustý ostrov. Absolutně první bych semka hodil moji stálici, kterou už mám dlouho. Přišel jsem k tomu atomizéru jak slepej k houslím. Kdyby ten člověk, který e, ho objednával tehdy a bral to ve velkým z Německa, mě poslechl, tak jsem ten atomizér neměl. Byl jsem tehdy protivnej a byl jsem nenaložený. A přesto všechno mi ten člověk tenhle ten atomizér objednal a řekl mi, hele bráško, vyzkoušíš si ho, uvidíš, když ti sedne, tak mi ho cvakneš, když ne, tak mi ho prostě vrátíš a pošleš zpátky. BF1 od Flash E Vaporu. Absolutně nejlepší metal, jaký já jsem kdy v životě měl. Mimochodem všechny náústky, které tady mám, jsou od Blue Clouds Production. OK? A tenhle ten atomizer má výhodu, že si můžu udělat build na dvojí ofuk, na single ofuk, můžu si udělat single coil, můžu si udělat dual coil, můžu se s tím absolutně vyblbnout. Potřebuje hodně vaty a potřebuje trošičku zvláštní přístup, protože ten atomizér je, nebo takhle, ten atomizér umí chuťově být fenomenální, ale jde ho taky velmi lehko zkazit na tu chuť. Jo, velmi lehko. Každopádně top noč a mám ho už dlouho. Řekl bych, že asi nejlepší atomizér, co jsem kdy měl. Další atomizér, který mám hodně dlouho, úplně velmi podobně, který velmi dlouho používám, je The Rook. Tak jak je BF1 hodně variabilní v různých buildech, tak The Rook je hodně variabilní v různých sestaveních. Můžu je single coil s vatou na Squonk nebo RDTAčko klasický a úplně stejně v rámci toho RDTAčka můžu jít na mesh build. Takže úplně ten old school vapingu, jaký mě vlastně hrozně neobvyklý. Dneska už se nejede, ale můžu si ho tady vyzkoušet a v každém případě z toho vybagru neskutečnou chuť. A dostanu z toho randál potěšení. Na rozdíl od BF1, The ruk není žádná levná záležitost, ale na rozmazlovačku na Vánoce si myslím, že za to určitě stojí. Lepší než kupovat milion různých čínských atomizérů je příjemnější a fakt jako užitečnější i si koupit jeden pořádný atomizér a mít ho hodně dlouho. Já když vezmu, že BF1, mám čtyři roky bez mála, pět let. Ruka, tady mám s ním zkušenost už minimálně tří letou, tak je to mazec. A potom dva atomizéry z běloruské, pokud se nepletu, běloruské dílny a to jsou kajmany. Je to Bělorusko? Tak asi nejsem. Myslím, mám pocit, že jo. Mám pocit, že jo. je to kajman BFK a kajman 5. -ka. Začneme Kaimanem BFkem. Ten už se bohužel nedá sehnat a Kaiman BFko má velikánskou základnu, co je strašně zajímavý, je tohle. Spojení závitové části atomizéru s náustkem, že asi v pohodě, <laughs> kdyby na to přišlo, a já tam náustek tam neměl za tuhle jak noha, můžu dát jakýkoliv náustek chci, ale zároveň s tím mám perfektní přístup ke kapání a perfektně špinavý build velký prostor na nakápnutí a toho činí docela unikátním. Osledním reprezentantem v těch high-endech, a zrovna toto není úplně drahý high-end, kdyby se dal sehnat Cayman BF, tak taky nebude drahý, ale už se ani nevyrábí, tak Kayman 5K víceméně jako na high-end taky stojí pár korun, už nenabídne teda otevírací horní část kepu pro snadnější zakápnutí, nabídne takhle celý otevření atomizéru. Je vidět, že se tam vejde hodně vaty. Oba dva atomizéry mají 2 ml bazén, což je de facto jako předpoklad skoro malýho RTAčka. Ale Kajman 5 není bottom feed, není na skvong. A vzhledem k tomu, že tím centrpinem, kde je běžně vedený skvong, je tady vedený vzduch tak by mě nepomohlo ani na ani udělání prostě díry, protože přesně centerpinem je tažený veškerý vzduch. Ale oba dva atomizéry jsou neuvěřitelný na chuť. Lehko se buildují, zvládnou velkou varietu buildů. Od 2,5 mm do 4 mm můžu udělat build. Samozřejmě podle vzduchu oba dva atomizéry můžou jít DL, MTL, jak mě to vyhovuje ale prostě mtl u nich hraje prim a řekl bych, že Cayman 5 vede na chuť a Cayman bf vede na takovou tu celkovou užitnost. Kdybych si měl ze všech těchto těch atomizérů, který tady mám teďka aktuálně daný, vybrat jeden jediný na pustý ostrov, tak to bude BF1. To je atomizér, který mě neuvěřitelně baví, baví mě už dlouho, a dostávám z něho tu absolutně nejlepší chuť. Co vnímám jako výhodu, tak až na ruka, tak v těchto těch atomizérech se nijak rychle nešpiní build. Růk má z nich nejmenší základnu a ten build se tam špiní mnohem, mnohem rychlejc. Ale řekl bych osobně, že je z nich na design nejkrásnější. Nejvíc povedený. Je takový nejvíc lordovský, gentlemanský projev. Toto všechno jsou takový, slušně řečeno, jsou to konzervativní případy velmi decentního a velmi skromného designu, jako retro designu. Každopádně, doslova písmené toto jsou atomizéry, které mě prošly rukama, který já osobně nemám jak zhanit a který i po tom, co mi prošli rukama, prošli recenzí, prošli nějakýma testama, zkoušením a zátěží, tak jsou to atomizery, které mě zůstaly. A který vím, že jako pokud bych je měl dávat pryč, tak s velmi, velmi těžkým srdcem. Kdybych si já měl něco přát na Vánoce a řekl bych si, bráško, jsem blázen do Skvonku, jsem blázen do MTLK, chci to na Vánoce, tak to udělám takhle. Toto chci na Vánoce. Vzhledem k tomu, že kajmana BF-ko nekoupím, tak to chci takhle na Vánoce. A budu maximálně šťastný. Když k tomu přibude tohle, tak budu manželku celý rok nosit na rukách absolutně všechno se prostě stane splněným přáním. <laughs> Je škoda, že e, Kaiman, to znamená Vape Systems, už nepokračuje tady v těchto těch bottom fit atomizérech, protože by se mi líbil ekvivalent Kaimana pětky, ale ze skvonkem. Ale zase v obráceně Vape Systems přišli ke Kaimanovi s bikou novou. Takže RDAčko má svýho brášku, skoro autentického brášku v RTAčkách. Dejte mě vědět, čím vy se rozmazlujete na Vánoce, co z vapeu se pro vás chystá pod stromeček, to je obrovsky důležitý, a čím rozmazlujete svý protějšky. Pokud je to z vapeu tak šup to do komentářů. Pokud není, tak taky jasně. Ale tak jsem vape kanál, že jo, tak ty vape dárky bych tam asi očekával jako prioritně. OK, pokud se vám video líbilo, poprosím odebrat, lajkovat, sdílet. Budu za to mega happy. Přijde za náma live na stream na Twitch. OK. A čeknout mi kofi. Za A budou Vánoce, teď tam chystám nějaký dárky navíc. A za B můj kanál funguje tak, že já si všechno na recenze kupuji. Takže každou podporu, sebe menší podporu, ocením. Díky za to předem, mějte se krásně a vám přeju pěkné ráno, pěkné poledne a pěkný večer pro to, kdy na tohle video koukáte. Užívejte si život, rozmazlujte se. Jako řekl klasicky cigarety, buďte zdraví a buďte v pohodě. Zatím čau.